Dále upozorňujeme cestující. Vlak bude opožděn z důvodu ztráty lopatky na uhlí. Děkujeme za pochopení. Fucking high speed. Tempo. Turbo of the turbo. Jdeme dál. Tak ruce,
Každý se tedy drží, pozor, pozor! Můj táž šílená jistá série atrakce! Kdo s námi bude, tak můžu, že to není, pojďte se mnou zvybali s námi. Další šílná jízda světa, tak co break dance. Od baru na parketa dáváme dance, jenom se je povídat, doesn't make sense.